Naše restaurace má styl. I přes slavnostní ráz prostoru tě naplní pocitem domova, pohody a souznění s tradicemi. Sám uvidíš, že stojí za to zůstat u nás delší čas. Ať už s námi chceš sfouknout svíčky na svém narozeninovém dortu nebo prožít chvíli nejhezčího vyznání. Důležité je, kde svůj čas prožiješ. U nás děláme vše proto, aby byl neobyčejný. Plný zážitků. Bez kompromisů. Angus Farm. www.angusfarm.cz